držitel znechucení. V jakémkoliv městě, v jakékoliv zemi, jděte do jakéhokoliv ústavu pro duševně choré či domů na půl cesty, do kterého se nemůžete dostat. Až přijdete na recepci, zeptejte se, zda můžete navštívit někoho, kdo si říká držitel znechucení. Tvář recepčního lehce zelená. On se omluví a odejde na nejbližší toaletu. Další recepční se objeví vedle vás a požádá vás, abyste ji následovali. Pro teď poslouchejte. Odvede vás k obyčejným dveřím s číslem. Možná si je od někud pamatujete. Skoro jako kdybyste tu před dlouhou dobu byli. Neřeknu vám, jaké číslo na těch dveřích bude, ale pokud to není správné, váš osud bude plný věčné bolesti a nevolnosti. Pokud to číslo na dveřích bude správné, ocitnete se v místnosti, která bude vypadat podobně jako lidský žaludek. Uvidíte natrávené jídlo, pokračující do nižších částí trávicího cyklu. Bude to vypadat daleko hůř, než jste si představovali. Jednouže počkejte, až do místnosti spadnou dveře a vejděte do nich. Pokud do nich nebudete moc vejít, pak budete pomalu stráveni, stejně jako všechno ostatní v té místnosti. Pokud se vám podaří vejít do těch dveří, ocitne se v místnosti s čistými, bílými stěnami. Ty jsou jedna z mála věcí, za který držitel šílí. Vy však jednou z těch věcí nejste, takže buďte pro všechny případy připraveni udíkat, jak rychle to jen půjde. Přistupte k holčičce ve středu místnosti a zeptejte se jí. Co je podle vás čisté? Podívá se na vás, otevře svá ústa a pokusí se promluvit. Nepůjde jí to však a místo toho se pozvrací na podlahu. Držte své oči zavřené po celou dobu, co ji uslyšíte vyprazňovat její žaludek. Až vše utichne, znovu otevřete oči a jděte tam, kde stála ta holčička. Seberte prášky u vašich chodidel. Tyto prášky jsou předmět 52 z 538. Dáte-li si jeden, zmizíte stejně jako to děvče.